Dnešním tématem je tedy církev a její poslání. Možná, že to je téma trošku méně záživné než ta předchozí témata. O církvi rádi dlouze debatujeme, jak by to mělo být nebo nemělo a proč to je třeba tam špatně a jak se to má dělat, ale tušíme, že je někdy těžké vlastně si uvědomit, co vlastně církev je a jak to pak v praxi uskutečnit v tom našem životě. Podobně jako je někdy těžké uvést v praxi naše spasení, ta velká zaslíbení a ty velké závazky, které to obnáší. Takže pojďme se teď podívat na církev a její poslání. 6. článek toho vyznání víry Světové asociace letničních říká: věříme, že církev je Kristovým tělem a božím příbytkem skrze ducha. Je svědkem přítomnosti Božího království v současném světě a zahrnuje všechny znovuzrozené. Věříme, že posláním církve je za prvé hlásat dobrou zprávu o spasení celému lidstvu, za druhé budovat a vychovávat věřících k duchovní službě, za třetí chválit Pána prostřednictvím bohoslužeb, za čtvrté projevovat křesťanský soucit se všemi trpícími a za páté projevovat jednotu jako tělo Kristovo. Tak vidíte, že je toho tady hodně, co by měla církev dělat. Pojďme se ale na to podívat úplně od začátku. Ten český termín církev pochází z řeckého kyriake, což znamená prostě pánova. Nejspíš je to zkratka takového původního delšího termínu Ecclesia tu Kyriou, čili shromáždění Pánovo nebo církev Pánova. Řecky se tedy církev řekne Ecclesia. To je ten řecký termín, který se používá v Novém zákoně většinou. Je to složenina slov ek a kaleo, to znamená ven nebo z a povolat. Takže Eklésie je prostě takové vyvolání nějakých lidí, povolání lidí za nějakým účelem. Nejlepším českým překladem by se dalo říct, že je shromáždění. Shromáždění. Původně to označovalo občanské shromáždění v řecké demokratické obci, v té řecké polis. V té řecké polis prostě, kde bylo demokratické zřízení, občas došlo k tomu svolání lidí, aby občané svolaní za nějakým účelem mohli nějakou věc projednat společně v tom občanském shromáždění. Termín eklézia je tedy vlastně vypůjčen z běžného jazyka toho 1. století, z běžné starověké řečtiny a sám o sobě nezahrnuje nějaký náboženský význam. Nemusí to být prostě něco náboženského. No. Jeho význam pro první církev a nejspíš taky jeden z důvodů jeho adopce první církví je nejspíš použití tady tohoto slova v Septuagintě, to je řecký překlad Starého zákona. Tam se to slovo eklézia hodně používá zvláště v Deuteronomiu. Například v Deuteronomiu 9.10 čteme: Hospodin mi dal 2 kamenné desky, popsané božím prstem, a na nich byla všechna slova, která k vám Hospodin nahoře promluvil z ohně v den shromáždění. No, takže v den shromáždění byl Izrael na jednom místě a obdržel od Pána Boha ty desky zákona. No, tam Pán Bůh promluvil z ohně. No, takže ti novozákonní autoři nejspíš prostě vzali ten termín ze Septuaginty a aplikovali ho na nové boží shromáždění, na církev, která se taky shromažďuje za nějakým účelem, shromažďuje se v Ježíšově jménu, aby si to jméno připomínala. A taky to, co Pán Ježíš udělal. V řeckém Pentateuchu, čili zase v Septuagintě, se pro označení božího shromáždění používá ještě druhého výrazu, a to je synagoge, čili synagoga, ale je zajímavé, že tenhle ten termín se pro označení církve neujal. Jenom u Jakuba je jeden verš, ze kterého by mohlo vyplývat, že pokládá sbor za
synagogu, že to označuje tím pojmem, ale je to opravdu ojedinělá zmínka. Církev si prostě říkala eklézia. Proto taky v teologii se mluví o ekleziologii, že je nauce o církvi. Adopce jinak běžného termínu eklézia pro označení křesťanské církve je příhodná, vyjadřuje společenský a politický aspekt pozemské církve, která svou polis, tu svou obec, bude spravovat podle pořádku Božího království, protože se shromáždila v Ježíšově jménu. Za druhé se tady tímto termínem ukazuje, že církev je legitimním pokračováním starozákonního božího lidu. Nový zákon používá termínu eklézia volně a je zajímavé, že u toho nerozlišuje mezi místním sborem, univerzálním tělem Kristovým a jednotlivými denominacemi. Možná jste o tom někdy přemýšleli a možná, že i to naše slovo církev je vlastně v tomhle ohledu takové dost široké. Že se někdy neví, jestli se myslí místní sbor nebo jako církev Kristova složená z různých věřících, z různých denominací, anebo nějaká jednotlivá denominace jako nějaká nadzborová organizační struktura. Jsou to tři docela různé věci, že? Které opravdu prostě každá z nich se řídí trochu jinými pravidly. No. Z tohoto terminologického ujednocení používání toho termínu eklézia vyplývá otázka, jaký je tedy vzájemný vztah těchto pojmů. Z příležitostného užití plurálu eklézia v množném čísle se zdá, že autoři Nového zákona chápali, že je potřeba mít na různých místech různé sbory věřících a pokládali je za plnohodnotná shromáždění. Například v Římanům 16.4 se píše o církvi z pohanů. V 1. Korinským 16.19 se píše o asijských sborech. Ve 2. Tesalonickým 1.4 se píše o církvi boží. Jo? Čili jsou tu asijské sbory, nějaká sekce církve prostě na nějakém místě. Potom církev z pohanů, čili nějaké křídlo církve. No. Potom církve boží, zase je to plurál, čili těch církví božích, těch Assemblies of God, jo, ti si to vlastně AOG si tady ten termín tak nějak dala do svého názvu, tak těch církví božích je na různých místech více. Taky se zdá, že se pokládalo za přirozené v Novém zákoně dělit církve podle ustálených místních názvů římských provincií. Například v Galackých 1.12 se píše o galackých sborech. Jo? Sbory v určité oblasti. A ve Zjevení 1.11 se píše o asijských sborech. Tím se nejspíš fakt myslí sbory v provincii Asii. Jo? Těch 7 sborů, které jsou adresovány v knize Zjevení. A potom v 1. Korinským 16.19 se píše o makedonských sborech. A potom v Galackých 1.22 o judských sborech. Tímhle vlastně jenom říkám, že autoři Nového zákona prostě to rozlišovali na různá místa a zajímavé na tom je, že nerozlišovali jako nějaký rang těch církví. Ty církve jsou prostě pokládány vždycky za církve. Vždycky je to ta eklézia, je to ta církev Kristova, která prostě jenom se nachází na určitém místě. Vyplývá z toho rovnostářský a taky kulturně citlivý přístup. Dá se říct, že Jeruzalémský sbor byl v prvních dekádách církve pokládán za vůdčí sbor, protože v něm došlo k těm klíčovým událostem, k události Velikonoc, k události Letnic. Tam byli apoštolé, kteří byli očitými svědky jako z pozemské služby Pána Ježíše, těch dotyčných událostí. No, ale vlastně kromě toho neměl ten jeruzalémský sbor žádnou jako úřední nějakou nadřazenost. No, že by se řeklo, tak tohle to je ústředí, tohle to je jako to místo, kam se zbíhají všechny nitky. O církvi jako o eklézii se mluví nejenom podle hranic provincií nebo různých oblastí, ale i v souvislosti s menšími skupinkami.
Za eklézii je pokládán třeba sbor v Korintu, který se scházel taky v domácnostech nějakých, sbor v Kenchrejích, což bylo takové menší přístavní město u Korintu. Čteme v Římanům 16.3 o církvi v domě Prisky a Akvily. Jak asi velká skupinka to mohla být, nevíme, ale moc velká asi ne. V Koloským 4.15 se píše o církvi v domě Nymfy. Ostatně církev v prvních 3 staletích neměla svoje budovy, nestavěla si kostely, takže se většinou scházela v nějakých domácnostech. Určitě byly církve, které se scházely třeba ve větších prostorách, jako v římských katakombách, v nějakých jako větších prostorách. Mohlo se sejít víc křesťanů než třeba pár desítek, ale dá se říct, že většinou to tak ze začátku nebylo. Takže tím chci říct, že Nový zákon počítá s tím, že ten status církve Kristovy, jo, ten takový požehnaný status té skupiny lidí, která se schází v Ježíšově jménu, tak patří velkým organizacím stejně jako malým skupinkám. Nový zákon v tom nedělá rozdíl. No. Každá skupinka, každý sbor těch, kdo se schází v Ježíšově jménu, je církví ve své plné vážnosti. Co tu církev zakládá? Co je takové hlavní v té církvi? Jo? Co je ústavou církve? Myslím teď ústavu apoštolské církve nebo nějaké jiné církve, ale z čeho to, z jakých takových základních událostí nebo prostě skutečností to vyplývá. Tak ústavou církve je Kristova takzvaná nová smlouva. V té spočívá její současná legitimita, ta oprávněnost, že církev vůbec si může říkat, že je církev Boží v Kristu Ježíši. No. Organizace bývají udržovány svojí ústavou. V Kutné Hoře u Vlašského dvora je socha Masaryka a myslím si, že tam je citát: státy jsou udržovány stejnými ideály, z nich se zrodili, že tak to platí nějak všeobecně prostě, že když stát začne existovat na základě nějaké ústavy, pak se ta ústava musí dodržovat. Když se přestane dodržovat, tak ten stát jako zanikne, musí vzniknout jiné zřízení, nebo se ten stát úplně rozpadne. No a podobné je to vlastně i s církví. No. Je ustavena novou smlouvou. Autorita v církvi. Odkud se bere? Kdo si může nárokovat autoritu v církvi? Například ty. Vykazují tě odsud, protože s tebou nesouhlasím nebo protože se mi nelíbíš. Kdo má takovou autoritu? Autorita v církvi je svázaná se svědectvím o Kristu, protože jenom slovo o Kristu má v církvi význam. Jiná slova mohou mít zajímavý obsah, jo, mohou být pozoruhodná, ale nakolik nenesou poselství kříže, natolik postrádají v církvi váhu. Ještě se k tomu dostaneme za chvilku. No a poslání církve, k tomu nevím, jestli se dneska dostaneme, je totožné s posláním Kristovým. S nadějí církve na Kristův návrat. Pokud má nová smlouva nějaké zaslíbení, pak je úkolem církve s nadějí vyhlížet na naplnění těchto zaslíbení. S vděčností přijímat závdavky tohoto zaslíbení. A taky se podílet na naplnění těchto zaslíbení poslušností Pánu Ježíši, který nás třeba vede k tomu, abychom šli a činili mu učedníky ze všech národů, že? Ve velkém poslání. To je prostě Pánův příkaz, který máme plnit. Takže církev, jak jsem řekl, je společenství lidí, kteří mají účast na Kristově nové smlouvě. Je to Kristovo společenství. A udržování církve vychází z tohoto ústavního smluvního poměru. Proto je církev také pokračováním starozákonního božího lidu.
a přejímá jeho zaslíbení. Právě jako Izrael měl chrám, tak má i církev chrám. Je to chrám, který je budovaný z nás, z živých kamenů. Jo, je to ta boží svatyně, která je budovaná v jednu stavbu, jejímž úhelným kamenem i klenbovým svorníkem je Ježíš. Církev má taky krále, přicházejícího krále, který říká, přijdu brzy. Má zaslíbenou zemi v nebi a má taky Hospodinův zákon lásky. Co s tou novou smlouvou? Trošku jsme o tom hovořili v minulém setkání. Nová smlouva je spečetěná Kristovou krví, prolitou na kříži za naše hříchy. Tam se Bůh ponížil až na smrt, tam byl boží požadavek spravedlnosti usmířen, tam byl náš dlužný úpis přibyt s Kristem na kříži. A tam spočívá taky naše naděje na nové stvoření. V Bibli vidíme několik smluv, kdy Pán Bůh vchází do smluvního jednání s nějakým člověkem. A každá ta smlouva má nějakého takového jako svého zástupce, nebo dá se říct prostředníka, řekněme, a každá ta smlouva taky zakládá určitou komunitu. Například Adamovská smlouva. U té se tedy nepoužívá přímo ten termín smlouva, ale dá se říct, že je to taková první smlouva, jo, mezi Pánem Bohem a Adamem. Prostředníkem té smlouvy je tedy Adam a tou komunitou, která se tím zakládá, tou smlouvou je celé lidstvo. No. A Kristus, o tom čteme, že je druhý Adam. Jo? A v něm se nám otevírá možnost nového lidství, nového stvoření. Další takovou smlouvou je Noémovská smlouva, kdy Pán Bůh vlastně zachovává Noema a tu jeho rodinu ve vodách potopy. No a Kristus je zachránce světa podobně jako Noé. V 1. Petrově 3:18 až 22 o tom čteme, že vlastně potopa a je vlastně předobrazem toho našeho spasení. A že v Kristu spočívá záchrana před kázou tohoto světa. Další taková významná smlouva je smlouva s Abrahamem, jo, kdy Pán Bůh přichází, povolává Abrahama z té jeho země jeho rodiště, přivádí ho do zaslíbené země a dává mu zaslíbení. Tuto zemi ti dám a dám ti taky potomka. No. A Kristus, o tom v Novém zákoně čteme, že je potomek Abrahamův a že právě v něm se sdružuje ta nová rodina víry, to společenství těch, kteří věří jako Abraham. Kristus je taky podle Nového zákona prorok jako Mojžíš. To je další taková smlouva. Mojžíšovská smlouva mezi Pánem Bohem a Izraelem. A Kristus je taky král z rodu Davidova a v něm se naplňují zaslíbení, která byla dána Davidovi o tom, že Pán Bůh zajistí, aby Davidův potomek vládl na věky. No, v každé té smlouvě tedy jsou nějací prostředníci, nějaká zaslíbení a v každé smlouvě figuruje nějaká smluvní komunita. Společenství těch, na které se ta smlouva jakoby vztahuje. No, a ta komunita tedy za určitých podmínek směřuje ke smluvnímu zaslíbení. Proto se dá říct, pokud je ta nová smlouva naplněním všech předchozích, nebo spíš jejich nebeským vzorem, protože o Kristu taky čteme, že byl vyvolen před založením světa, čili chronologicky před tady těmito ostatními smlouvami. Ale pokud je tedy nová smlouva jejich naplněním, pak se v nové smlouvě nutně zakládá společenství těch, kdo mají na této smlouvě účast a taky na těchto předchozích smlouvách. Okamžikem vzniku církve a vzniku téhle nové smlouvy z tohoto hlediska je Ježíšova smrt na kříži. Tehdy, když Pán Ježíš zemřel na kříži, tak nová smlouva vstoupila v platnost. Protože, jak čteme v Židům v 9. kapitole, závěť je platná jen po mrtvých. Jo? Jestliže je nová smlouva něco jako závěť,
která nám něco odkazuje a taky nás k něčemu povolává, tak teda, když Pán Ježíš zemřel, tak tehdy se dá mluvit o tom, že vznikla církev. V tomto smyslu byli církví už učedníci, kteří viděli vzkříšeného Krista hned po jeho vzkříšení a na základě toho dostali třeba pravomoc odpouštět hříchy v Janovi ve 20. kapitole. No. Ale dá se říct, že okamžikem výkonu závěti, čili okamžikem takového toho nastolení nové smlouvy, té její platnosti, je událost letnic, kdy učedníci dostávají Ducha Svatého, který jakoby vlévá do církve a do toho jejího svědectví tu moc vzkříšení. Víte, že prostě mezi mocí vzkříšení a účastí na Kristových utrpeních je určité pojítko. Jo, jsou to spojené nádoby. Pavel chce ve Filipským ve 3. kapitole, aby poznal moc Ježíšova vzkříšení i účast na jeho utrpeních. Jo, jedno není bez druhého. Kristus musel trpět, aby se moc jeho vzkříšení uvolnila a skrze Ducha Svatého pak ta moc vzkříšení oživuje i to naše svědectví. No, ale chtěl bych teda říct, že kříž bez letnic vlastně není dobrou zprávou. Je to něco, co se stalo někde tamhle. Jo? Prostě v zastrčeném koutě světa. A letnice bez kříže zase nejsou zprávou o Kristu. No. Ta komunita nové smlouvy, čili církev, přijímá ve skutcích obojí a potom teda ve skutcích 5.11 je jako církev poprvé pojmenována. Mimochodem je to hnedka po příběhu, po tom incidentu o Ananiášovi a Safiře. Tam, když se v tom verši ve skutcích 5.11 píše, že na celou církev padla bázeň, tak se poprvé používá to slovo církev. Jo. A velký strach padl na celou církev i na všechny, kteří to slyšeli. Tam se poprvé to slovo používá. Vztah mezi křížem a letnicemi ukazuje tedy na takový vztah mezi právním základem církve a misijním úkolem církve. Dá se tedy říct, že církev není definována abstraktně, jako není tu nějaký ústavní dokument, který by někde ležel, třeba zavřený ve Vatikánu, že tady já, Pán Ježíš, zakládám svoji církev. Je definována tím, jak se konkrétně projevuje, co vyznává na jasných vyznáních, které jsou dílem Ducha Svatého. Možná bychom si mohli přečíst takovou pasáž, která to hezky ilustruje z Matoušova evangelia 16 až 19. Tam se Pán Ježíš ptá učedníků, za koho mě lidé pokládají. A Šimon Petr odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ježíš mu na to řekl, blahoslavený jsi, Šimone Barjona, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj Otec, který je v nebesích. A já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále vybuduji svou církev a brány podsvětí ji nepřebohou. No. V téhle pasáži Ježíš reaguje na Petrovo vyznání a vlastně mu přislibuje klíče od království nebes v dalším verši. Ať už tady jde o osobu samotného Petra, nebo ne, tak důležité je hlavně to vyznání. O to jde. O to Petrovo vyznání. Na jehož základě Petr přijímá ten svůj duchovní status. A na tom vyznání, nebo teda na vyznávajícím Petrovi, chcete-li, jo, buď jde o toho Petra jako prvního římského biskupa, tak by si to představovali někdy katolíci, anebo jde o to jeho vyznání, které může pronést jakýkoliv člověk. Posuďte sami, podle mě v tom není až tak velký rozdíl. Na tom jeho vyznání Pán Ježíš staví a na tom chce budovat tu svou církev. To je ten ústavní okamžik, to, co církev zakládá. Jo. Že si uvědomíme, že Ježíš je Mesiáš, syn živého Boha a že to, co udělal na kříži, má konkrétní význam pro nás.
Na kříži se Ježíš stal úhelným kamenem podle Skutků 4.11. Jo? To je ten kámen, který byl zavržen od vás stavitelů, čili ukřižován, a který se stal hlavou úhlu, kamenem úhelným pro celou stavbu. No a teďka stavebními kameny církve jsme my jako její vyznávající členové. Každý, kdo vyzná, že Ježíš je Pán, že Ježíš je Mesiáš, tak se stává tím živým kamenem, který se připojuje k tomu úhelnému kameni. A tak to teda vzniká církev jako boží chrám, boží stavba. Bez úhelného kamene, bez té Kristovy oběti, nedávají žádné další kladené kameny smysl. Tak jako bez kříže nedávají smysl letnice. Takže Ježíšova smrt je okamžikem vzniku platnosti závěti a letnice jsou okamžikem výkonu závěti. Vyznání víry, abychom se přidrželi té právní metafory, jo, tak vyznání víry je to, co legitimizuje dědice závěti, opravňuje ho k tomu, aby si tu závěť jakoby vztáhl na sebe, aby si ji přivlastnil. No a společenství těch, kdo mají se závětí co dočinění, tak to je církev. To je eklézia, jejich shromáždění. Pojďme se teď podívat na metafory, které se pro popis církve v Novém zákoně používají. Ono totiž církev pro novozákonní autory muselo být strašně těžké definovat. A to prostě proto, jak nová věc to byla. V tom jejich prostředí, v tom prostředí prostě židovského náboženství v prvním století. Ti první křesťané vůbec původně nechtěli zakládat nějakou novou organizaci. Nechtěli to. V prvních fázích se o církvi vlastně mluví jako o cestě. Je to nějaká cesta, kterou Pavel ještě před svým obrácením jede někam pronásledovat. No. Oni sami se prostě nepokládali za nové, jako za něco, co by se mělo oddělit od judaismu. No. A i když teda mezi tím židovstvím tvrdého jádra a zbytkem církve, jako církví Kristovou, nebylo úplně přátelství, vlastně nebylo tam vůbec přátelství, tak se dá říct, že církev vlastně nikdy nepopřela oficiálně, že je součástí judaismu. Nikdy vlastně se toho jako nevzdala. Jo, je v Novém zákoně řada různých polemik a odsouzení třeba nevíry židů a tak, ale církev nikdy neřekla, tak jo, my už přestáváme být židovstvím. No. Sebepochopení církve se ještě dále zkomplikovalo postupem evangelia k pohanům, který se nečekaně ukázal jako nezadržitelný. Sami ti první křesťané si to nedokázali představit, ale stalo se to. Už během života apoštolů prostě došlo k okamžiku, kdy se zdálo, že většina nových obrácených je z řad pohanů. Takže tyhle ty otřesy a tyhle vlastně takové nejasnosti způsobily, že církev musela radikálně přehodnotit svoje představy o svém společenství, o řádu toho společenství, jeho úkolu. No. Církev se vnímá jako pokračování božího lidu, které je sdruženo okolo Krista, okolo zkušenosti toho vzkříšeného Krista. V Novém zákoně vidíme několik takových metafor pro popis církve, takových prostě symbolů. Já jsem jich našel 5, možná, že mě doplníte s nějakou 6. nebo s nějakou další. Pavel třeba popisuje církev jako tělo. Tělo složené z různých orgánů a končetin, které se mají doplňovat ve službě hlavě, kterou je Kristus. Je to velmi častá metafora, nachází se ve všech pasážích o duchovních darech nebo služebnostech. Jo. Například se můžeme podívat na
Jenom takovou krátkou, ale podstatnou zmínku v Římanům 12.5. My, i když je nás mnoho, jsme jedno tělo v Kristu, ale jednotlivě jsme údy jeden druhého. Jo. Za další, Ježíš, Pavel a Jan hovoří o církvi jako o nevěstě. Tohle je hezky vidět třeba ve Zjevení 19 ve verši 7. Radujme se a jásejme a vzdávejme mu slávu, protože přišla svatba Beránkova a jeho žena se připravila. No. A bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kment. Tím kmentem jsou spravedlivé činy svatých. Dále bývá církev přirovnána k vinné nebo olivové ratolesti. Že? Třeba Jan 15.1. Já jsem ta pravá vinná réva a můj otec je hospodář. Každou ratolest ve mně, která nenese ovoce, odstraňuje a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. A něco podobného pak vidíme v 11. kapitole Římanům, že? Pavel a Petr popisují církev jako chrám. Je to zase takový silný, krásný obraz. Můžeme se podívat třeba na 1. Korinským 3.16 a dále. Nevíte snad, že jste boží svatyně a že ve vás bydlí duch boží? Ničí-li někdo boží svatyni, zničí Bůh jej, neboť boží svatyně je svatá a tou svatyní jste vy. Tady se mluví o církvi hlavně. No, o církvi jako o tom celku. Církev je boží chrám, ve kterém bydlí duch boží. A z hlediska jakoby symboliky starého zákona je tohleto nesmírně silné. Jo? Protože to vlastně znamená, že ten chrám, který je v Jeruzalémě, už není tím pravým legitimním božím chrámem, protože Bůh nemůže přebývat na 2 místech současně. Prostě, no, samozřejmě může, ale na zemi si volí jenom jedno místo, kde bude přebývat. Jo? A proto, tak jak jsem říkal už několikrát, myslím, že na těchto setkáních, když byl dokončen Mojžíšův svatostánek, tak tam čteme ve 40. kapitole Exodu, že ho naplnila boží sláva. A potom, když byl dokončen Šalomounův chrám, je to v 1. královské 8. kapitole, tak ho zase naplnila boží sláva. No. A potom na den letnic, co se stalo? Jo? Učedníky naplnila boží sláva, protože se stávají prostě tím božím chrámem na den letnic. Tehdy je ta závěť jakoby začíná být naplňována, dostáváme ten závdavek ducha, jo? A začínáme být tím opravdovým prostě božím pozemským chrámem. Takže ten obraz je podle mě velmi silný. No. Jindy se mluví o církvi jako o stádu. Církev jako stádo. Pozemští pastýři musí stádo pást ochotně a dávat si pozor i na sebe, protože jenom nejvyšší pastýř za stádo zaplatil z vlastní krví. Položil život za ovce. Ježíš, že pokládá život za ovce, za nás, jako za své stádo. No a nakonec církev je představována jako rodina. Máme tady třeba verš Galackým 6.10. Tak tedy dokud máme čas, činíme dobro všem, zvláště však těm, kteří patří do rodiny víry. No. Členem rodiny se člověk stává v okamžiku znovuzrození. Rodí se do nové rodiny. No. Dá se říct, že tyhle ty metafory nějak upravují vztahy mezi církví a Pánem Bohem a taky mezi členy církve navzájem. Ty metafory těla, nevěsty a ratolesti upravují vztah církve s Kristem, který je hlavou, ženichem, kořenem. Ty metafory rodiny a stáda upravují vztahy v rámci církve, protože jako rodina jsme bratři, že? Jo. Ježíš je první mezi mnoha bratřími. Čteme v 8. kapitole Římanům. Je to náš bratr, starší bratr, ale i my navzájem v něm jsme bratři. No a taky ta metafora stáda je důležitá. Stádo je potřeba držet v bezpečí, chránit ho. No a metafora chrámu si myslím, že má co dočinění i s úlohou církve. My jsme královské kněžstvo, říká Petr v 1. Petrově 2.9. Královské kněžstvo v tom chrámu,
No a co to královské kněžstvo dělá? Ono v tom chrámu vykonává bohoslužbu. Ale za koho kněží ve Starém zákoně vychovávali bohoslužbu? Určitě i za sebe, ano. Jo? A určitě to dělali z poslušnosti Pánu Bohu, ano, ale vykonávali bohoslužbu za ty, co jsou vně. Za ty, co jsou okolo toho chrámu. Co jsou na tom nádvoří a co vlastně k tomu chrámu přichází a co jsou okolo něj zalit Izraele. Takže můžeme s troškou jako fantazie samozřejmě to chápat tak, že my jako kněží vlastně konáme v církvi bohoslužbu, ale předmětem té bohoslužby jako jsou nevěřící lidi, jo, kterým my chceme zprostředkovat toho Krista. A chceme, aby oni se stali součástí té rodiny víry, toho chrámového společenství. No. Chtěl bych říct, že žádná z těchto metafor nesmí převážit nad ostatními. No. Církev není jenom rodina a není jenom stádo. Jsou takové silné metafory, které když se dotáhnou do totálních důsledků, tak že jo, nikdo vlastně nechce říct, že v církvi jsou jenom blbé ovce, jo, které mají následovat nějakou svoji autoritu, že to prostě není smyslem té metafory. Ale co je důležité, všechny ty metafory jsou kristocentrické. Je to tělo Kristovo. Je to ratolest Kristova, protože on je ta réva, on je ten vinný kmen. Jo? Je to chrám Kristův. Je to stádo Kristovo a je to rodina Kristova. Bez Krista nic z toho nedává smysl. No. Pak je tu ještě jedna taková metafora, kterou Pavel používá pro církev a která je dost důležitá, i když už je to takové jako hodně abstraktnější, tak trošku, jak uvidíte. Pavel o církvi mluví jako o tajemství. Jo? Že to je jakési tajemství. Dá se říct, že i Ježíš tady tohleto slovo používá, když v podobenství o rozsévači Ježíš říká, že klíčem k porozumění toho podobenství je tajemství království nebes. No. A že učedníkům je dáno porozumět tomu tajemství a ostatním není dáno porozumět tomu tajemství. Takže možná už Ježíš tady o církvi mluví jako o tajemství, ale nejjasněji je to vidět v listu Efeským ve 3. kapitole a pak v takové paralelní pasáži v listu Koloským v 1. kapitole. Můžeme si možná tady ten úsek přečíst. Tady Pavel říká v Efeským 3. kapitole od 1. verše. Z toho důvodu já, Pavel, vězeň Krista Ježíše, pro vás pohany, pokud jste v skutku slyšeli o zprávě Boží milosti, jež mi pro vás byla dána, že mi bylo ve zjevení oznámeno tajemství, jak jsem o něm předem krátce napsal. Z toho můžete při čtení poznat, že rozumím tajemství Kristovu, které v jiných pokoleních nebylo lidem oznámeno, tak, jak to nyní bylo duchem zjeveno jeho svatým apoštolům a prorokům, že totiž pohané jsou spoludědicové a údy téhož těla a spoluúčastníci toho zaslíbení v Kristu Ježíši skrze evangelium. Jehož služebníkem jsem se stal podle daru Boží milosti, která mi byla dána v souladu s působením jeho moci. Mně nejmenšímu ze všech svatých byla dána tato milost, abych zvěstoval pohanům Kristovo nevystižitelné bohatství a objasnil všem, jaká je správa toho tajemství od věků ukrytého v Bohu, jenž všechno stvořil. Skrze církev se tak nyní má stát známou vládám a autoritám v nebesích přerozmanitá boží moudrost podle odvěkého úmyslu, který uskutečnil v Kristu Ježíši našem Pánu. V čem přesně to tajemství spočívá? Jaké tajemství to tady je? No. Je to v tom, že v novém stvoření, v tom novosmluvním stvoření, jo? V té komunitě víry, která byla novou smlouvou založena, tak jak jsem to tady popsal. V tom novosmluvním eschatologickém módu existence, který už působí, ale plně bude odhalen v budoucnu, Bůh činí nového člověka, když promíjí jeho hřích,
ruší nepřátelství s Bohem a zahlazuje společenské rozdíly. To si myslím, že je důležitý rozměr toho tajemství. Jo, ty společenské rozdíly. Jo. Tady Pavel vlastně touhletou velmi takovou těžkou teologií toho tajemství Kristova, toho prostě mystéria Kristova, mluví o velmi jednoduché věci, kterou my už chápeme, ale tehdy tolik lidé nechápali. A sice, že prostě, když pohan uvěří v Pána Ježíše, tak má před Bohem stejnou hodnotu, jako když Žid uvěřil v Pána Ježíše. Jo, chápete? Protože mezi nima už není rozdíl. To je to hrozně hluboké tajemství. No. To si myslím, že tady o tomto prostě, o tomto se tady píše třeba v Efeským 2.15. O kapitolu předtím. Že Bůh zákon a příkazy s ustanoveními, zákon s jeho příkazy a ustanoveními zrušil, aby v sobě z těch dvou stvořil jednoho nového člověka. Jo? Z toho Žida a z pohana, aby učinil nového člověka. No. A proč jsou oba dva novým člověkem, i když jsou mezi nimi tak velké kulturní rozdíly? Mezi tím Židem a pohanem. A opravdu představujte si to jako totální nebe a dudy. Jo, jako dneska rozdíl mezi nějakým prostě obyčejným Aziatem, který žije podle svých nějakých zkušeností a zvyklostí a mezi třeba námi, jo? Je tam strašně moc kulturních třecích ploch, strašně moc nesrovnalostí. No. Jak je možné, že z nich dvou je nový člověk? No. To si myslím, že je vlastně odkryto v Koloským 1.27. Jo. Tam taky Pavel říká od 26. verše, že to tajemství, které bylo od věků od prvních pokolení ukryté, nyní však bylo zjeveno jeho svatým, kterým Bůh toužil oznámit, jaké je bohatství slávy tohoto tajemství mezi pohany. Tím tajemstvím je Kristus ve vás naděje slávy. Takže tady jde o to, že ty kulturní společenské rozdíly mezi lidmi, jakékoliv další rozdíly mezi pohlavími, mezi různý rozdíly věkové, rozdíly prostě zkušeností, vzdělání a tak dále, jakékoliv další rozdíly mezi lidmi jsou zahlazeny ve světle toho, že ve všech lidech je Kristus. Jo? Nebo může být Kristus, když toho Krista ti lidé vyznají. Myslím si, že tohle to stojí za tím veršem v Galackým 3.28, který třeba může být, když se vezme do důsledku, náročný na výklad, kde Pavel říká, již není Žid ani Řek, již není otrok ani svobodný, již není muž ani žena, neboť vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. No. A tohle to je tedy takové to základní prostě duchovní a taky velmi praktické tajemství církve, že z těch dvou, z Žida i z pohana, i z Čecha, i Slováka, i z Róma, i z jiného člověka je učiněn jeden nový člověk. Protože tím tajemstvím je Kristus v nás, naděje slávy. Pak tady mám další kapitolu o služebnostech, ale to je taky velmi jako košatá. Ale přesto bych z ní rád ještě něco řekl v posledních pár minutách. Takže, co je teda měřítkem pro funkci církevních služebností a autoritu církevní kázně? Je to ústava církve, je to ta nová smlouva. No. Jenom ta je zárukou identity církve a proto se dá říct, že církevní kázeň a autorita v ní by se měla uplatňovat jenom tam, kde je ta ústava ohrožena, že? Jakmile se někdo chová prostě v rozporu s tou ústavou, tak v té chvíli je potřeba říct, dobře bratře, teď se ale chováš tak, jak se v Kristu chovat nemáš. No. Například si myslím, že by se to mohlo stát, kdyby někdo třeba zdůrazňoval nějaké společenské rozdíly a bazíroval na nich a tak, jo, tak
to je ten okamžik, kdy je potřeba říct dobře, ale jako tomuto jsme se od Krista nenaučili. Jo? Nějaké nerovnosti, nějakému prostě povýšenému jednání nebo něčemu takovému. No. Nějakému sobeckému prostě autoritářství. Stejně tak by to mohlo platit o vyrušování při bohoslužbě, tím myslím jako ne, když někomu zazvoní mobil, ale když někdo vysloveně jako podrývá ten smysl, ke kterému se církev sešla. Podrývá to křesťanské vyznávání během církevního shromáždění. No. V Novém zákoně se vidíme docela jasně, že vlastně kritériem pro autoritu byla známost Krista. Protože kdo může svědčit o Kristu? No ten, kdo ho zná. Když ho někdo nezná, tak i když ho ustanovíme do funkce nějaké, tak tu funkci vlastně nemůže vykonávat, protože o něm nemůže svědčit. A proto třeba kritériem pro výběr apoštola potom místu po Jidášovi ve Skutcích v 1. kapitole bylo, tady čteme od 21. verše, proto se musí jeden z těch mužů, kteří s námi chodili po celý ten čas, kdy Pán Ježíš pobýval mezi námi od křtu Janova až do dne, kdy byl od nás vzat vzhůru, stát spolu s námi svědkem jeho zmrtvých vstání. No. Nový apoštol musel být někdo, kdo byl přítomen těm událostem, aby mohl být jejich svědkem. Jinak jejich svědkem být nemůže. No a to si myslím, že platí i pro tu autoritu v církvi, kázeň, pořádek, autoritu služebností, jo, v řád v místním sboru. Aby to vlastně byl člověk, který zná Pána. No. Hezky je to vidět i na apoštolu Pavlovi, který sám teda nebyl Ježíšovým učedníkem původně. Zajímavé je, že Pavel to své apoštolství neprokazoval duchovními zkušenostmi, jichž neměl nedostatek, že? Pavel na mnoha místech v Novém zákoně třeba říká, že on se modlí v jazycích víc než vy a taky mluví o tom svém velmi významném vidění, kdy byl přenesen až do 3. nebe a tam viděl nějaké úžasné prostě věci a boží zjevení, ale on vlastně na tomhletom tu svoji apoštolskou autoritu nezakládá. A on ji nezakládá ani na tom, že by třeba byl známý nějakého apoštola a že se jako od někoho jako vyučil tomu svému jako apoštolství. On to zakládá na tom v Galackým 1:15 až 20, to si můžeme přečíst. Zakládá to na tom, že to, co říká, má od samotného Pána. Tam se píše, Galackým 1 od 15. verše. Když se však Bohu, který mne oddělil již v lůně mé matky a povolal svou milostí, zalíbilo zjevit ve mně svého syna, abych evangelium o něm hlásal mezi pohany, neporadil jsem se hned s tělem a krví, ani jsem nevystoupil do Jeruzaléma k těm, kdo byli apoštoly dříve než já, nýbrž odešel jsem do Arábie a pak jsem se zase vrátil do Damašku. Jo. On vlastně říká, že jako jemu to nezjevil apoštol, jemu to nezjevilo tělo a krev. Jo. On to má zjevené od Pána Boha. To je samozřejmě silné tvrzení, kdyby to někdo řekl dneska, tak bychom to chtěli rozsuzovat, ano, a velmi, velmi správně, ale ukazuje to na ten důležitý princip, že autorita evangelia prostě pochází od Pána Boha a aplikovat ji musí ten, kdo Pána Boha zná. Svědectví o Kristu je měřítkem autority. Ne duchovní prožitky, ne to, že někdo zastává nějakou funkci, ne to, že někdo se s někým zná. Nebo že má nějaké jako vzdělání. No. Ještě jinak řečeno, církevní autorita nemá jiný mandát pro výkon církevní kázně než Kristovo svědectví. Jakmile se autorita při výkonu kázně Kristova svědectví nedrží, je to špatný správce a násilník, o kterém píše Ježíš ve 24. kapitole na konci
Prostě je to ten, co začal být své podřízené a opíjet se. A Pán, až přijde, tak prostě si s ním udělá pořádek. Tak, tímto bych to tedy uzavřel. Slyšeli jsme dnes, že církev je teda shromáždění, které se setkává k připomínce Pána Ježíše. Ústavou církve je nová smlouva, která je spečetěna tou Kristovou krví prolitou na kříži. Takovým výkonem té Kristovy závěti jsou letnice, kdy se církev stává božím chrámem, kdy ji naplňuje Duch Svatý. No a dá se říct, že takovým přivlastněním té závěti je vyznání víry. Jo? Kdy křesťan vlastně vyznává Ježíše jako Pána a tím vlastně se stává jedním z těch kamenů, pomocí kterých Kristus buduje svoji církev. Tak to je takové jako gro té dnešní kapitoly. A já vám děkuji za pozornost a můžete mít nějaké dotazy k tomu nebo komentář. Ještě jsem narazil, jestli můžu teda